Chci vám dnes představit Pavla Hubáčka. Možná by vás zajímalo, jak se za několik málo let mohl z lokálního olomouckého podnikatele stát 22. nejbohatší Čech. Recept se jmenuje Správné politické vazby. Vraťme se ale do roku 2013. Padá tehdy vláda Petra Nečase, volby vyhrává hnutí ANO a na hrad přichází Miloš Zeman. Se změnami volebních zástupců došlo i ke změnám zákulisí. Noví političtí hráči umožnili vznik nové silné finanční skupiny. Pod hlavičkou banky Creditas se formuje budoucí předvolební podpora. Jaké má Pavel Hubáček například vztahy s Jaroslavem Faltýnkem, Vratislavem Minářem nebo Martinem Nejedlým? I to se dozvíte v naší analytické zprávě.